Dobrý den, vítejte u regionálního deníku Jihovýchodní Moravy. Stovky starostů se zúčastnili jubilejní 20. konference Svazu měst a obcí. Hovořili zde o všech problémech, se kterými se obce a města v těchto dnech potýkají. Některé příspěvky starostů byly velmi emotivní. Rozohňuje je především složitá administrativa Evropské unie a velký počet kontrol ze strany státu i Evropské komise. Zároveň většina starostů kladně hodnotila postup Ministerstva pro místní rozvoj při čerpání dotací z Evropské unie, které je podle nich nejlepší v historii úřadu. Jak vlastně čerpat evropské dotace? Jak zjednodušit administrativní proces? Jak snížit duplicity kontrol? To všechno byla témata celostátní konference Svazu měst a obcí. Právě neustále se opakující duplicitní kontroly při čerpání peněz jednotlivých operačních fondů Evropské unie byly nejčastějším námětem kritiky ze stran starostů jednotlivých měst a obcí. Ta dublovaná nebo možná zdvojená, strojená kontrola je absolutní nesmysl. Myslím si, že skutečně nájezdy novodobých inkvizitorů na naše města jsou skandální. Ministryně Karla Šlechtová všechny přítomné starosty uklidnila, že právě odstranění duplicity kontrol a snížení náročnosti administrativního procesu při žádání o dotace jsou prioritou jejího rezortu. Ministerstvo pro místní rozvoj požádalo, aby v každém kraji vznikla skupina, pracovní skupina, která bude sdružovat názory právě za danou oblast. Ministryně ubezpečila starosty, že v jejím rezortu je pro obce a města dost peněz. My jsme přizpůsobili veškeré ty národní dotační tituly potřebám těch obcí a hlavně tomu, co tušíme, že Evropská komise již nebude financovat budoucím programem období. Zvětšil se objem finančních prostředků, který putuje do obcí prostřednictvím sdílených daní. Trend posilování toho rozpočtového určení daní směrem k obcím je naprosto správně. Já jsem velmi rád, že tady v tom úvodním bloku vystoupil jak ministr financí, tak náš předseda, tak paní ministryně Šlechtová, protože se tady poměrně otevřeně pojmenovaly problémy, které obce trápí. Starostové se také dozvěděli, že Evropská unie ale v žádném případě nesupluje roli státu. Máme zasmluvněno pod smlouvami přes 42% celé alokace, což je 600 miliard korun. Paní ministryně Šlechtová ve svém úřadu, tak jak působila za celé 4 roky, tak odvedla ohromnej kus práce. Integrovaný regionální operační program v současnosti realizuje více jak 2300 projektů za celkem 38 miliard korun. Pro dalších 370 projektů je připraveno rozhodnutí o poskytnutí dotace a všechny podporované aktivity byly již vyhlášeny. Ministerstvo hodnotí dalších 2500 projektů za 35 miliard korun. Komplexní rekonstrukce krytého plaveckého bazénu v Hodoníně skončila. Trvala přes 2 roky a město stála více než 97 milionů korun. Pro veřejnost se bazén otevírá právě dnes. Milovníci koupání v Hodoníně se konečně dočkali. Město dokončilo nejdražší stavbu posledních let. Původně s ní přitom vůbec nepočítalo. Stavba byla vlastně zahájena někde v polovině června roku 2015, kdy se rozhodlo město nebo zahájilo zateplování krytého plaveckého bazénu. Při zateplení došlo ke zjištění, že vazníky bazénové haly jsou ve stavu, kdy je nutno je opravit, víceméně vlastně vyměnit za nové. Díky tomuto zmizela ta vybavenost bazénové haly, to znamená celý podled, včetně vzduchotechniky, osvětlení. Místo zateplení tak bylo nutné celý bazén od základu zrekonstruovat. Rozhodnutí o tom ovšem nebylo snadné. Především bylo nutné najít v rozpočtu více než 97 milionů korun, které stavba stála. No to bylo nejen rozhodnutí mé, ale já si myslím, že to bylo rozhodnutí celé rady, za co děkuji, protože v tom stavu, v jakém to bylo, se to určitě otevřít nedalo. Kromě základových zdí je teď všechno nové. Na původních místech zůstala část vybavení, hlavně oba bazény, jejich vany jsou ovšem nerezové. Navíc tu návštěvník najde 2 velké masážní vany nebo masážní trysku v malém bazénu. Vyšší by měla být nejen teplota vzduchu, ale i vody. Díky nové technologii navíc nebude návštěvníky tolik obtěžovat zápach chloru. Zcela nové jsou 2 finské a 1 parní sauna v přízemí, plus další vybavení, které k ním patří. Prostor pro wellness se architektům opravdu povedl. Myslím, že bude zajímavý velice ten wellness, jo, že by mohl překvapit, že to fakt kvalitně udělané. A jinak vlastně rádi přivítáme všechny milovníky plavání, protože ti určitě voda by měla být kvalitní, vysoce. Jo, ty technologie to umožní, aby to plavání tady bylo na úrovni zkrátka.
První návštěvníci mohou do bazénu přijít od pondělí 6. listopadu. Očekává se velký zájem nejen místních, ale i hostů ze Slovenska. Doposud sem ročně zavítalo kolem 80 tisíc lidí. Vstupné se zvýšilo o 20 korun, to znamená ze 40 na 60 pro dospělé a z 20 na 40 pro děti. Otevřeno bude od 6 do 21 hodin, kromě doby, kdy budou bazén využívat školy a plavecký oddíl. Jako bývalý závodní plavec sní starosta Hodonína Milan Lůčka ještě o vybudování 50-metrového takzvaného olympijského bazénu v areálu koupaliště. Jen 3 dny po prohraném pohárovém zápase v Kodani hostili zlínští fotbalisté ve 13. kole Hedligy pražskou Spartu. Výsledky obou soupeřů zatím pokulhávají za očekáváním a tak se čekalo, kdo si před reprezentační přestávkou zvýší sebevědomí. Zlínští fotbalisté v letošním soutěžním ročníku bojují na 3 frontách a náročný program se podepisuje na výkonech. I když Ševci v domácím poháru postoupili do jarního čtvrtfinále v základní skupině Evropské ligy, jsou po 4 zápasech se 2 body poslední. I v lize se výhry dají spočítat na prstech jedné ruky. Výrazné zlepšení nepřinesla ani atraktivní nedělní bitva, když z pražské Letné na tu zlínskou přijela Sparta. Utkání se Spartou pro mě trošku netypický. Hodně vyhecovaný, spousta osobních ostrých soubojů, které se těžko posuzují, ale pro mě obrovský důležitý zápas. Pražané do Zlína přicestovali bez Rosického, který je znovu zraněný. Do nominace se nevešel ani kanonýr Lafata. Domácí kouč Páník zase podle dohody do utkání nenasadil Holcra s Vukadinovičem, kteří jsou v Baťově městě na hostování právě ze Sparty. A tak se prosazovali jiní. Jako první domácí publikum rozjásal Kamerunec Ekpai. Pražané přispěchali s rychlou odpovědí. Ve 24. minutě Šural z trestného kopu vymetl bezmocnému Dostálovi šibenici a srovnal na 1-1. Ve druhé půli byla Sparta lepší a herní převahu proměnila ve vedoucí gól. Hosty přiblížil výhře Rakušan Janko. Závěrečný tlak domácích ale přinesl vyrovnání. V nastaveném čase se trefil střídající Fanton Džafič. Nějaký křížný balon si myslím, že jsem dostal z levé strany a... Nějak to tam propadlo a zpracoval jsem nějak na prsa a na zadní tyč jsem nějak vystřelil. Ani teď si pořádně nepamatuju. To je hodně velká ztráta pro nás, bude nás to mrzet. Myslím si, že to bylo zbytečný od nás, že jsme zalezli, měli jsme hrát, jak jsme hráli druhou půli. Ševci po remíze 2-2 v tabulce klesli na 10. místo. Nejvyšší domácí soutěž teď čeká reprezentační přestávka. Po ní zlínští fotbalisté pocestují na Hanou, kde se postaví rozjeté olomoucké Signě. Třetí ročník memoriálu Václava Hromčíka v řecko-římském zápase přilákal do Nivnické sportovní haly téměř 80 soutěžících z 9 oddílů. Nezapadli ani zástupci toho domácího. Hned 8krát se radovali z medailových umístění. Dlouholetý předseda a trenér Václav Hromčík byl zakladatelem řecko-římského zápasu v Nivnici. Pod jeho vedením vyrůstaly desítky zdatných zápasníků. Byl to náročný trenér a také nás vycepoval, že jsme bojovali druhou ligu, jsme potom zápasili a fakt mám na něho velmi dobré vzpomínky. Jednou z výkladních skříní současného zápasu je 12-letý Filip Josefák. Tvrdému sportu se věnuje 4. rokem. Jeho dosavadním největším úspěchem je 5. místo na mistrovství České republiky. Furt mě bavilo se prát, tak ve škole jsme se vždycky prali, tak jsem přišel na zápas. Filip Josefák je nadějný zápasník, mladý kluk, musí na sobě zapracovat ještě. Ale pokud bude trénovat, pokud bude poslouchat a přežije pubertu, tak si myslím, že bude dobrý. 12-letý Josefák v turnaji ani jednou nezaváhal. Na jeho suverénní výhru navázal další nivnický zápasník Marek Haluza, který slavil zlato v kategorii do 31 kg. Jediná domácí zástupkyně nižnějšího pohlaví Anna Tomancová vybojovala 2. místo mezi žačkami. Stejně si vedl Pavel Franek. Stříbrná byla Nivnice i v soutěži družstev, když zaostala jen za Lokomotivou Krnov. 17. ročník Dance Sport Festivalu hostil Hodonín. Ve sportovní hale te zase představilo 250 tanečních párů v 35 kategoriích. Nechyběly ani domácí naděje, včetně hodonínské komety Sebastiana Švarce.
Ve svých 10 byl nejmladším účastníkem hodonínského festivalu. Sebastian Schwarz tančí teprve 3/4 roku. Na soutěži byl dosud jen jednou a hned si s partnerkou Natálií Kolštromovou na krk pověsil stříbrnou medaili. Doma jsem si prostě tancoval pořád, tak jsem se dal na tanec. Na vele úspěšnou brněnskou premiéru navázal dokonale a ke stříbru přidal kov nejcennější. Celkem si na domácí akci zástupci hodonínského tanečního klubu připsali 5 zlatých medailí. Úspěchy, které se počítají. Vždy se jednalo o soutěž s mezinárodní účastí. Více než třetina tanečníků přijela ze Slovenska, 2 páry mluvili polsky. Tanečníci byli pod přísným dohledem, nejen trenérů, ale taky rodičů. Jejich podpora a aktivní účast na soutěžích je jedním ze základních stavebních kamenů pro to, aby děti u tance vydržely a mohly být úspěšné. Při tanečních soutěžích se hodnotí rytmus, postavení těla, jak ty děcka zvládají choreografii. V celkem 35 kategoriích se představilo 250 tanečních párů. Od začátečníků s nejjednoduššími krokovými variacemi až po seniory do 45 let. Hodonínská sportovní hala Teza proto byla provizorně rozdělena na 2 taneční parkety. Nezbytné opatření, aby se kvůli obrovskému zájmu z jednodenního festivalu nestala 2denní akce. Tolik nabídnul dnešní regionální deník. Děkuji vám za pozornost a na viděnou se těším zase příště.